A všechno tak... to odstaváme, to není problém. Ne, počkám, vlastně před nástupem si tady nachystáme, co vy na to? Dobré dopoledne, vážení přítomní. Vítám vás všechny v městě Jeseníku na vašich závodech. Takže hodně úspěchů, hodně sil a ať se vám hasičům stále daří. Dovolte, abych vás pozdravil také za sbor dobrovolných hasičů Jesení. Sportu zdarma. Tak, tady je přišla zpráva, že starší družstvo z Jeseníku dostalo neplatný pokus za přešlap při sčítání na termín. Ale to je to, co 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 je to
Gratuluji vám po úspěchu, který jste zde dosáhli, a nyní bychom přistoupili k předání ocenění všem družstvům. Tak začneme kategorii mladší. Na čtvrtém místě se umístilo družstvo z Bernardí. Na třetím místě se umístilo družstvo z Jeseníku. Na druhém místě Vidnava A a prosíme, aby vystoupili dva. A na prvním místě se umístila Vidnava A. Kategorii starší se na děleném čtvrtém místě umístila družstva z Kobylé a z Jeseníku. Na třetím místě se umístilo družstvo z Bernardic. Na druhém místě Velká Kraš. A na prvním místě družstvo z Vidnavy. Takže ještě jednou děkujeme a přejeme šťastnou cestu domů. Ahoj Alešku, jak jste? Matej, sedej! Matej, sedej! Super! Úsměv!